Vlada a jedeme do Hradce, Majáren, Libivora! Bujarý průvod, který prošel městem, jako obvykle zahájil v Luhačovicích studentský svátek Majáles. Ten pořádala, letos už po 12. střední odborná škola Luhačovice a organizovali ji za pomoci pedagogů sami studenti. Letošním tématem akce, konané tentokrát v pátek 27. dubna, byla filmová a televizní zábava. Prostranství u pošty, které bylo po průvodu hlavním dějištěm akce, tak nabídlo ve scénkách studentů mnohé co k vidění. Nechyběla připomínka muzikálu Rebelové, série Slunce Seno, ani filmu Forrest Gump. A také spousta dalších scének a vystoupení. Hned v úvodu potěšil obecenstvo také učitelský sbor, jehož příspěvek měl poněkud lechtivou povahu. O zábavu bylo zkrátka postaráno a k tomu všemu zahrála také kapela Orient 78. A kromě ní se představili s krátkým hudebním číslem i mladí muzikanti z místní základní školy. Akce měla skvělou atmosféru a přilákala řadu diváků. Je i všechny účastníky Majálesu také pozdravili ředitel střední odborné školy Luhačovice Karel Milička a místostarosta města Radomil Kop. Výborný program plný scének, muziky a tance uzavřelo dekorování krále Majálesu, kterým celá akce vyvrcholila. Letošním králem se stal Dominik Mejzlík, který se spolužačkou představil v legendární scénce z pořadu Možná přijde i kouzelník. V té v originále vystupoval Jiří Lábus, co by vyučující, a Oldřich Kaiser jako zkoušená studentka, která je po letech tázána na historické události sametové revoluce roku 1989. Právě tuto roli měl i letošní král Majálesu. To znamená zkrátka OF. Osvobození fajtíka. Ale prosím tě! Ne jo. Typni si ještě jednou. Já nevím, OF. Očekávám funkci. Ale občanské fórum. Občanský fórum, ty to nevíš. Jsem to věděla. Jsem tak blbě učit, takový blbý kraviny. Proč byla pro vaše vystoupení vybrána právě zmíněná scénka? Jelikož jsme měli práci s organizací a nemohli jsme se jako třída dohodnout, tak jsme se sami dva se spolužačkou naštvali a udělali jsme spolu samotnou scénku. Je sice z archivu, ale máme ji se spolužačkou moc rádi, je naše oblíbená, přišla nám vtipná, tak proč to neskusit? A jak hodnotí král Majálesu, student třídy 3. M, průběh celé akce? Měli jsme ta naše třída celé na organizaci, bylo to trošku zmatené, ale nakonec jsme se dopracovali k, myslím, dobrému výsledku. A jako král musím říct, že třídy se toho ujali zodpovědně, k vystoupení byla moc pěkná a každým rokem je to lepší. Naštěstí nám počasí přálo, tím pádem jsme mohli být tady venku u pošty. To znamená, že se mohl kdokoliv dojít podívat, protože kdyby pršelo, museli bychom být na zdejší Sokolovně a tam by moc lidí nepřišlo, nevěděli by. Takže naštěstí nám vyšlo počasí. A co byste vzkázal mladým, kteří třeba zvažují studium na Luhačovické Sošce? Naše škola je super, ať klidně dojdou se podívat pro budoucí žáky, ať si zkusí dát přihlášku a přál bych jim to, aby se sem dostali, je to super.
A jaké má král letošního Majálesu plány do dalších let? Pokusím se, pokud úspěšně odmaturuji, což doufám, tak se pokusím o vysokou školu v Brně a pak se dál uvidí, no.